Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u tadyhletoho videa a celý tady, tohle celý tohleto videjko bude v podstatě pozvánka na pondělní večerní stream. Odkaz na tenhle ten stream už před event naleznete v popisu videa, případně připnutý dole v komentářích. A co se na tomhle tom streamu bude dělat? Tenhle ten, nebo takhle, Wargame, napsal mi, napsal mi někdo z Wargamingu, že... Kontributoři jednou za čas mají možnost udělat takový speciální event, který se nějak prostě Nemenuje, ale principiálně ten event znamená potkej kontributora. O, čo, o co v praxi jde? Že vy máte možnost mě potkat v bitvě a za to dostat nějakou odměnu. Takhle jednoduchý to je. Celý event tenhle ten, se bude konat 38. v pondělí, kde mezi 19. a 20. hodinou večerní mě budete moc potkat. a pokud mě potkáte, dostanete 3 dny prémka. Můžete mě potkat maximálně dvakrát, to znamená získat 6 dní prémka, pokud mě potkáte víckrát, za to se už odměny neudělujou. Jelikož je tenhle ten event kontributorský právě jako vstažený k MS1, tak já sám budu hrát MS1, budu hrát pravděpodobně MS1 s četařem a to znamená, že mě budete moc potkat na týru 1 až 3. A to jsou jediný díry, který se budou hrát. Je to takhle low tier event, na druhou stranu je to docela zajímavý. Pro vás to je zajímavý, protože můžete získat free věci. Pro mě to je taky zajímavý, protože abyste mě, nebo abyste měli aspoň nějakou trošku šanci mě potkat v bitvě, tak musíte být na mém streamu, to znamená na tomhle streamu asi bude docela dost lidí, takže. Jestli máte v pondělí večer čas a chybí vám prémko a chcete se zahrát nějaký loutýry, tak určitě budu moc rád, když přijdete na stream. Stream bude začínat v to pondělí už nějakých 18.45. Uh, udělám intro, nějak se třeba rozehraju a v 19.00 začínáme. Takže to určitě nepropásněte, ještě jednou v popisu videa, případně dole uh, v pinet komentáře máte odkaz na pondělní uh, stream. A doporučuji si dát u toho streamu zvoneček, ať vám přijde upozornění, až ten stream začne, ať o to nepřijdete. Takže tak, dobrý, tohle by bylo všechno z tohohle krátkého videjka a těším se na vás právě v to pondělí uh, večer. Vidíme se v MS1.